Sledujte cyklonovinky.cz, informace a videa o cyklistice. Teďka jsem naskok v Čechách a už ve středu odjíždím ještě na 10denní soustředění. Vracím se až 23. v noci a následně už 4. ledna zase odjíždím do teplých krajů. Zůstanu u toho programu, který byl letos, takže nějaký závody na začátek a následně zase první cíl, no, vrchol bude Giro d'Italia. Zatím je první vrchol Giro a poté tam je olympiáda, mistrovství světa, takže těch závodů a vrcholů bude letos hodně. Pořád jsem mladý závodník a ty vrcholy si člověk může stanovat ještě vysoký, protože ještě jsem nebyl v top 5 ani na pódiu na velký Grand Tour, takže zatím je potřeba si stanovat tyhle cíle a až jich dosáhneme, tak se budou stanovat zase vyšší. Přidejte si nás na Facebook a Twitter a buďte v obraze. Cyklonovinky.cz, magazín o cyklistice.